Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám u každoročního tradičního svetříkového videa. Už je to pátý rok po sobě, to je úplně neskutečný. No nebudu to úplně zlouhavě okecávat, dám si nejdřív barvičky na typy. Úplně jsem tady nenatáčela, protože prostě jenom jsem si dala základní barvu na typ a hodila jsem si je do matu. Jaký jsem použila barvičky, budete mít dole v popisku videa, možná vám to hodím i tady jako na obrazovku, ať to vidíte. No a matný top coat dávám Dry od Platinum a akorát ten se před použitím protřepává. Detailer si ve tentokrát z Aglie Drawing štětec a dala jsem si na paletku všechny ty barvičky, co budu používat a začínám teda tím béžovým typem, na kterým udělám takový, jako bych řekla asi, připomíná mi to trošku jako klubíčko, není to svetr jako takovej, což vlastně asi jako bude reálně třeba jeden z těch, co tady dělám, nebo možná dva, ale je to svetrový zdobení, takže, takže tak, tohle spíše je takový ale klubíčko. A já teda namaluju ten vzor, co chci a vezmu si akrylový prášek čirej a celý to tím Zasypu ještě před vytvrzením. Ten vzor, co jsem tam namalovala, tak nevytvrzuju a do toho, do mokrýho nasypu, ten čirý akrylový prášek. Pokud byste měli nějaký zabarvený, tak vám to samozřejmě trošku zabarví a ten prášek se právě chytne jenom tam, kde máte ten namalovaný vzor. Pak to dávám teprve vytvrdit. První typ máme teda hotový a pokračujeme hned dalším. U tohohle jsem nejdřív udělala takový svislý čáry po stranách a jenom tečky taky po stranách. No a než jsem potom šla pokračovat vlastně tím prostředkem, tak jsem si tohle to nejdřív právě zasypala a vytvrdila, protože jsem měla trošku pocit, že bych ten prostředek mohla pokazit a když bych to pokazila a neměla jsem to právě zasypaný, tak bych to mohla setřít a udělat to celý rovnou znova. Proto jsem to tady udělala radši na etapy, taky to jde samozřejmě, takže část jsem si vlastně takhle jako namalovala, zasypala, vytvrdila, pak to ometu pořádně a můžu pokračovat právě tím středem. Ten je takovej trošku zajímavý, bych řekla, takovej docela kroucený, není to ten úplně standardní klasický svetřík, ale je takovej jako Hmm, docela zajímavější. Já jsem měla strašně rozklepaný ruce, když jsem to natáčela celý den, vlastně se mi strašně klepala vlastně pravačka a absolutně nedokážu říct proč. I když jsem dělala nechty zákazníci, tak jsem byla hrozně jako, jako rozklepanou, jsem měla to ruku a vůbec fakt nechápu, jako co bylo špatně. Takže jsem si na to natáčení vybrala úplně ideální den, nicméně potřebovala už jsem to mít z krku, dejme tomu, takže, takže, tak. Takže to jsem teda taky vytvrdila, no a pokročujem dalším. Dneska je to šup, šup, žádný zdržování, stejně tyhle videa každý rok mají čím dál méně zhlídnutí. <laughs> Všichni už víme, jak na svetry všichni už známe, všechny snad ty vzory, které jdou na ty nechty vytvořit. Takže to vůbec nikomu nemám za zlí, že na ty videa prostě kouká čím dál lidí. Každopádně um, i tak je to tradice a chtěla jsem ho tedy natočit. U tohohle třetího vzoru teda udělám nejdřív po obou stranách takovýhle jako cikcakový vzor. pak tam udělám tečky, vidíte, co dělám. Do prostředka udělám takhle vždycky by dvě tečky vedle sebe a z toho udělám srdíčka. Tohle jsou nejjednodušší srdíčka, co můžete udělat. Udělat si dvě tečky a pak to jenom vlastně do prostředka dolů spojit a a ty, ty srdíčka z toho jsou vlastně moc pěkný. A o, fakt je to úplně easy, tohle zvládne fakt jako každý. Pokračuju pořád úplně stejně, namalovaný to zasypu a vytvrdím. Jako nebudu vám nic nalhávat. Každý rok je čím dál těžší vymyslet nějaký vzor, který jsem tady ještě jako nenatáčela, neukazovala, protože prostě o, nemám až takovou fantazii a i tyhle, ty, co tady vidíte, tak jsem nejspíš asi někde viděla, protože z hlavě jako nemám, že jo, to je úplně jasný. Pak se vrhneme teda na další, tenhle ten je takový celkem jednoduchý, bych řekla, tam jsou takovýhle větší kolečka v prostředku, potom jsou tam takhle čáry a po obou stranách jenom obyčejná vlnovka zase s dalšíma tečkama. Vůbec nic složitýho. Řekla bych, že letos je to takový dost jako pro začátečníky, ale vlastně jako proč ne, protože minulý roky jsem natáčela i trošku složitější zdobení a přiznám se, že jsem na to letos vůbec neměla kapacitu. Můžete možná vidět i to, že to není jako úplně perfektní, ty čáry některé fakt nejsou ani tolik pěkný, nevím, jak říkám, měla jsem nějakou ruku jako rozklepanou a celkově jsem se ne, nějak necítila, nevím. Úplně poslední vzor už děláme jenom takový ten klasický základní svetr, kdy teda se udělají dvě svislí čáry a mezi tím v prostředku se vytvoří úplně ten nejzákladnější svetrový vzor. Tohle to je třeba taková moje go-to rychlovka, když nevím, jaký svetr zákazničce namalovat, když nemá nic vybraného, jenom ví, že to hm, svetrový zdobení chce. A mně se taky zrovna nechce nic vymýšlet, tak prostě udělám jenom tenhle ten easy peasy rychlej. A je to vlastně taky jako pěkný a možná kolikrát lepší, než vymýšlet nějaký čí. Čoviny. Zasypu, vytvrdím a máme letošní tradiční video za sebou. Dejte mi vědět, jestli vás to ještě baví, jestli vás to ještě vůbec jako zajímá, jestli třeba si z toho něco vezmete, nějakou inspiraci aspoň. Letos je to opravdu takový jako hodně jednoduchý. Dva roky zpátky jsem měla fakt hezký vzory, si myslím, a minulý rok jsem natáčela, čím zasypat to svetrový zdobení, když nemáme akrylový prášek. Tak to by vás taky mohlo zajímat, když tak taky mrkněte ještě. Děkuji, že jste koukali a vidíme se příště. Ahoj.